To chce průseroši. Jsem zapnul vysílání, že to pak dropnu asi na YouTube, až mi padne Butterfly. Takže tak lidi, vítám z nového videa, tady mi padl zatím někde v píčoviny. Vůbec nemusím bavit o tom z té sračky. Tak teď jdem na Fracture, ty stojí 20 centů. Další print streamek, co bych chtěl. Tak. Kamo, Galil dobrý, Galil nemám, Galil jsem spokojený. Ale jako kámo docela dobrý. Fialový jako, pohodě, jako, kámo, jako reálně fialová je skoro money back, jako. Jsi furt v mínusu, ale jako... Jako reálně fialová je skoro money back, jako, to stojí 2 Ečka většinou třeba. No ale pak když paní Něgev, když paní Něgev, tak je to v píči, no. Tak kolik stojí třeba ten Galil? No, to 30 nebude centů. tolik. Maria, tak to není ani trošku money back. To je money... Tak co? To je money v píči, vole. No. Říkám kazet. Já na tenhle skin jsem úplně alergický, upřímně. Na kazetu, vole. Čím to proložíme? Nějakou jednou caseovinou. Dreams and Nightmares? Kilovatkou. Tak máš víc. Jako Dreams and Nightmares, tam jestli ti nepadne knife, tak je to všechno hovno jinak. Ale prostě může ti tam padnout karambit, no. Ty piče. To bylo proložení z prdele, no. Tak ještě jedna kilowata. Prdělní proložení. Ještě jedno inheritance. Děkujeme. Ježišmarja, kam počkej, to je normálně tak sedřen, že to muselo zažít v obě světový, vole, tohle. Kámo. Ale nějaký hezký minimalistický, no. Čurák. Teď Dreams and Nightmares, vole. Kam teď tam bude ten karambit, já tam cítím. Musíme trefit tu bednu na ten knife. Musíme padnout tu knife. Ty píčo. Kam Night Terror? A ne hezký, mně se líbí docela. Mně taky, no. Mně se líbí víc než ta moje normální Němka, no. To stojí 3,5 myslím, a nejsem si jistý. Počkej, se můžeme rovnou podívat. Ale opotřebená, bude stát 2 euro, vole, ne. Dobrých 0,40, no. Jako nevím, kde jsi za 3,5, ale 0,40 je docela blízko. Já jsem si to splet s jinou, vole. Tak, print stream. Co z těch frakčurek padá za knifey? Skeletony, myslím. Skeleton je asi nejlepší, co tím může padnout. Jinak to nepadá nic jako zajímavého. Z těch prism padá to, ty píčo. Z těch prism padá to, myslím, že karambit. A M9, nebo něco takového. Nebo nějaký drahý knife, kvůli tomu jsem ji kupoval, jinak bych ji nekupoval. Tak. Kámo, to snad ani není možný, ty vole. Piče, tak mohla by mi padnout třeba fialová někde, ne už. Kámo, follow někdo? Děkuji za follow, týpek mi dal follow, no, na bedny. Tak, kilowata hal teď. Ty koli už jsem vymrdal, ty fracture už jsem dotočil podle mě. Jo, inheritance, tak to bylo hezký, no. Viděl jsi tam Raky? Ne, já jsem nekoukal zrovna. No, projelo tam bohužel, no. Ty píčo. Kámo, to je zase ale průser jak čurák. Ty říkáš, že to bude Nebude, vole, ještě žijem, vole. No, ještě žijem, no. Stačí jedno AKčko inheritance, co jsem 5, no. A nebo ne, no. Jako tam se loaduje ten karambit, no.
Weapon case. Jako kámo, teď už tam můžou padnout jenom své karambity a butterfly, takže teď už jedině dobrý. Je dobře, že nepadnají zatím, protože teď musí padnout. Ty píče, já ho tam fakt viděl. To co je, hezký Mac? Takový minimalistický. Jako jo, Tak prožijeme to prismou, vole. Já se ještě podívám na CS Roy, co padá z prismy. Kam já ji nemůžu najít. Už ji mám. Jo, oni tam padají talony. A tím, že padnou talon do Black Pearl. To jsem zvědavý, no. Tak tady bych taky ještě nepotřeboval, když v řetí tam může padnout třeba styleto Rustcoat. Yes! no, To něco málo stojí. Ne, to není, Píču, pičo. Statrak, je to sedřený jak mrtka, to je Battlescare, Ale ne? kokot, nebo to totiž v tom, jak tam je ten červený proužek, tak to vypadalo jako Statrak, ty kokot. Jo, tady to, jazyček, To vole. není moc drahý. No jako, je to dražší fialová, ale jedna z dražších, není. to ávo. Jakoby kdyby nepadlo silně opotřeben, no, to je pěkně k hovnu, vole. Já jsem ho měl. No není no, opotřeben stojí 4 Ečka 20, ale není to Víčo, tak to dražší, vole. stouplo, vole, já jsem ho kupoval za €1,5. 3 Ečka no. Dobrý Já to půl už ty vole. prodal, no. Zatím dobrý půl no, 80 euro, 3 euro a zpátky. Ježišmarja. Tak to je nechutný. Ještě Star Trek, vole. Ty pičo, hoši. Tady to je docela v piči, vole. Nejhorší je, že tady nechcem ani červenou, tady chcem jenom nůž. Vlastně ve všech kejsách chcem jenom nůž už. Ježiši. Tu mám P90. To je hnusná jak prdel. Je, na mě taky padla z téhle kejsky. No. Aspoň něco. To je Bambus, hrozný, vole. Ten se mi docela líbí, vole. Mně se taky docela líbí. Jo, ale je to hrozný. Nelíbí se mi, že stojí 80 euro, no ten tak. Tak pojď. Prosím, já nebudu koukat. Je tam? Je tam? Jo. Minimalistická je Mac, vole. Ještě pojenčený bojem, no. Tak už no. 10 No, eurová tak teď, vole, kejsa. no. Teď prostě Karambit nebojem 9. Prosím. Pane bože, prosím. Kamo nejhorší je, že ta Victoria to stojí podle ta mě, kejsa ta 8. podle... Kamo 7,5 asi, vole. Kamo počkej, to by když padne ta Victoria, tak když jí padne lekce opotřebená, tak stojí 7 euro. To je nejhorší kejsa, vole. No je, no. Počkej, jo, tady ta P250 stojí 35 a 48 euro, vole. Cože? Kamo, počkej, ty pičo, ty kámo, nedělají se nějaký trade-upy z těch zbraní? Že tady ty P250 si dělá hodně trade-upy. Ona možná padá totiž Factory New nebo něco takového. Ty pičo, já nevím. To se v těch trade-upech nevyznám. Nějaký ne. Kámo, nejlepší by bylo, kdyby mi padla ta P250 a nebo M9 karambit. P250, počkej, proč ty opod... nevím, jsem to nevyznám. No nic, Zoši. No nic, karambit, no. Já už vím teďka, že jako padne, takže... Mám tam na konzoli přesto? To Jako nedá, nic, ej. Nedávám. ti padnout nemůže, no. Dej, až tam bude, když tak. Dej, až tam bude, Kámo, bude to ten je hype, tak jak zapíšeš rulety, na to je jak rulety, vole. To je jak mini rulety. Tady to nejde netrefit, tady je hrozně málo itemů. Jako nic jiného ti podle mě padnout nemůže. teďka. Mám připravenou konzoli? Star Trek aspoň, no. Panther! To je třeba 3 Ečka, ne? Kámo, já nevím. Je mi to blbě, vole. Kámo, ale počkej, potřeben, kurva. Jaká to je? Weapon case. Weapon Case 3. 3. Tak jdu poslat klukům do skupiny, jo.
Dual Beretta z Panther. Star Trek opotřeben. 310. Se dá. Se dá. Ale já mám ty hydrostrajky, ty se mi líbí jak stejně ty dualky. Ty píčo. Jak to ale začalo, ne? 2 fialový. Říkám, dneska je můj den. Bohužel jsme u fialový skončili, no. Jako já mám 17 € na Steamu, no. A mám deprese. No. Ale nevím, jestli to potom nechci jako dělat, no. To je v píči, ty vole. Začalo to tím, že jsem si koupil Vipl, no. Tak chtěl koupit Vipl. Čumraky, ty vole, jsem si tradenul za nějaký mrtka skiny, jsem koukal na, nevím jestli skin Swamp asi, tak tam byl ten Griffin, ta MK, já jsem měl hrozně dávno už. A ona není úplně špatná. A ten týpek tam měl takovýhle, jakoby se tam z těch stickerek, tak jsem si to no. A kolik stojí? Kam asi 2,30. Ale ta stickerka se mi hodně líbila, ta holografická. I ty blesky, to navy se mi tam líbilo, jak tam je. Tak jsem si ji vzal jakoby navíc. Já mám obě jemky v inventu. Ty píčo, vole. Já jsem si to myslel, nic nespadne upřímně, ale nechtěl jsem to říkat. Radši jsem to měl říkat, no. Asi. Nevadí. Tak děkujem chlapi za video. Bohužel, dneska se to nevydařilo. Příště budeme silnější. Os.